stále chábře. Fuj. Takže čus lidi, vítáme vás u dalšího asku, je tohleto třetí díl Hyper Ask a chceme na začátek pozdravit Páju, Nanču. No a to je všechno. Předem se omlouváme, že jsme nenatáčeli, protože jsme se rozmýšleli, jestli máme pokračovat nebo jestli ne, a rovnou se vrhneme na otázky, má jich být 20 nebo 15, ale to nebude počítat, kde je mobil. Já jsem. Už máme kameru. Já vezmu takový papír, já budu psát, kolik mám otázek, aby jsme měli přesně 20. To dokážeme počítat, ne? Já nemůžu počítat. OK. No, vrhneme se na to. Takže, potkan nebo pes? První otázka. Za mě pes, protože je to přítel člověka, a potkan to ne, protože ten, když je na ulici a vychází večer a je u popelnic a žije venku. A nebo v kanále. No já taky asi toho psa, ale no psa bych řekl. Já jsem potkan nikdy neviděl. Druhá otázka. Jak si dlouho čistí zuby? To je jak kdy, ale někdy 2-3 minuty, někdy 4. No já pojedu sami jako pes. No, takže kde bydlíš? V Rakousku. Natáčím úterky. Ví. Ne, kecám, v Bílině a neřeknu, kdo bydlím, ani barák číslo. A my bydlíme v Bílině, no, oba dva. Bydlíme v tom stejném baráku. Další otázka. Léto nebo zima? Léto. Léto. Čtvrtá otázka. Pizza nebo zmrzlina? Jo, to je úplně Těžký. Podle nálady to takhle mám. Zmrzka. Podle nálady. Byl jsi někdy v USA? Ne, ale poletím tam teďka v létě. Já ne. Oblíbený číslo. Oblíbený číslo 10. 18. Nejoblíbenější film. Já mám hodně rád Rambo. Jsem koukal, Já nemám žádný. Jaká to je otázka? 6. Číslo za 6. Číslo nohy. Číslo nohy. 40. 37. Máš holku nebo kluka? Nemáme ani jedno. Nevím. Já mám holku. No, pak je tady, kolik mi je? 13. Mně bude 13 za pár měsíců. Kdy budou náramky a mikiny? No, to se ještě neví, ještě mi nevolali, ale teďka to neřeším. A kolik chceme mít odběratel? Teďka chceme dosáhnout 100 a pak se to postupně bude zvyšovat. No, jako aby jsme měli co, spíš jako zlídnutí. Jak dlouho natáčíme na YouTube? Měsíc a čtvrt skoro. A skoro ten měsíc jsme nenatáčeli. Od kolika let jsi chtěl být? Mezeraber. Od kolika let bych jsem chtěl být youtuber? Mě to je jedno, jestli budu youtuber nebo nebudu. Explo nebo Matuš? Explo, ten je pán. A máš ho, no to už tady bylo. Tak vezmeme takhle? Ne, to ne. Takže nic. 10, jo. Takže pro tento akt to je všechno, my se s váma loučíme. Jestli chcete, zanechte odběr, dejte like, napište nám do komentáře, co bychom měli natočit, co máme zlepšit a ostatní věci. Zatím se mějte a čau. Čus.